Tak po roce tady máme znova tuhle šaškárnu. Here we go again. Čau lidi, já vás vítám u mého nového videa a jak si můžete povšimnout, tak díky tomu, že držím tuhle tu sladkou kejdu v ruce, to může znamenat jenom jedno. Speciál k Silvestru. Silvestr, dámy a pánové, to je takový krásný svátek, kdy se můžete totálně zbořit, totálně možná teda. Nečekejte, že tohleto video bude úplně ten samý speciál, jako byl vánoční. Ne, nebude. Za prvý málo času a za druhý budu upřímný, nechce se myslím tolik srát. A nemyslete si, pár speciálních věcí si tady řekneme. Například, kolik jsem letos utratil za benzín? Ano, dámy a pánové, tohleto všechno jsou účtenky za benzín. O, no proč tohle? To jsem vlastně letos všechno dal za benzín. A jestli to jdeme spočítat. 20 minutes later. Poslední účtenka. Po asi tak 25 minutách počítání. A opravdu veliké hromadě jiných čtenek. Plus 1449,90. Přátelé a milí, pojďme se podívat, že opravdu jsem byl hodně krát tankovat. A benzín za tenhle rok mě stál 73 348 korun. Můžete se podívat, nevím jak to zaostří, doufám, že dobře. Celkem pálka. Za to bych mohl být Trabanta ve vůni. Nebo několik Felicií ve vůni. Rok 2022 ale pro mě nebyl pouze rokem velkých výdajů za benzín, nebo za opravy auta, nebo babet. Ale tohle to část jim doháje. Rok 2022 byl taky pro mě rokem nových přátelství. Navázání přátelství s Ampérákem, Zdeňkem Otařem, Kubou Millerem, Lukisem Patem a dalšími lidmi, za což jsem velice vděčen. Rok 2022 taky pro mě byl rokem, kdy jsme konečně překonali 1000 odběratelů, co jsme řádně oslavili, za což jsem rád a ještě jednou vám za to moc krát děkuju. V aktuální chvíli mám cca 1486 odběratelů, což se celkem i mění, protože občas YouTube maže odběratele, má na to hrozný fetiš, takže si radši zkontrolujte, jestli ten odběr u mě vůbec máte. A vím, že některý z vás ne, sleduje mě XXX lidí, 10% z toho má u mě odběr a zbytek 90% u mě odběr nemá. Nic ti to nestojí, tak tam ten odběr kurně už jebni. Jebni to tam! Rok 2022 byl bohužel hojnej i pro tu zvíní zubatou. Opustila nás anglická královna, Dalimil Klapka nebo představitel Hagrida. Vím, že nás opustilo mnohem víc lidí, možná, že někdo opustil i vás na věky věků. Hlavní je však vzpomínat vždycky v dobrém a zbytečně nesmutnit. A na každýho, kdo nám takhle chybí, připiju společně i na zdraví vám všem. Rok 2022 je pomalu za náma. Byl to úžasný rok, já vám všem moc krát děkuju za přízeň, moc krát vám všem děkuju za ty lajčiska, odběriska, komentářiska, hlavně ty komentářiska, protože ta zpětná vazba je důležitá. Přeju vám všem, ať se vám v roce 2023 daří a ať najdete to, co hledáte. Ať je to štěstí, láska nebo jaký ten přivýdělek. Dámy a pánové, vím, že to není sice nějaká echt šampáňo. No i co do toho asi blbě poleze. Ale i tak si na vás připiju. Až se teda do toho dostanu. Tady. Tak. To tam je snad přilepené, kurník. Přátelé, wow, a můžu mít stůl.
dobrý, telefon přežil. Přátelé, ještě jednou na vás. Moc krát vám děkuju za přízeň v tomto roce. Moc krát vám děkuju za shlédnutí tohoto videa a mějte se krásně. Užívejte zbytek roku 2022. Uvidíme se společně v roce 2023. Do té doby. Čau, čau. Tak to je vážně sladký. Jo, to teď už je na položku.